Jo, a ti jenom já pošlu ještě. Keblosaurus. Zaber. 61. střídání. 89-90. Tam už se mnali dělá, aby jich bylo ještě víc. Hraješ? To nepraje na noční. Maty říkal, že to, že mají ambice na Evropu, že na to mají trenéra. Vůči, Vyhoďu! Podle mě taky šel tak přes to. On byl v Mixku? Hej, to je a vy jste byli v Moravě, že? Jo! Piotr. Vy jste byli v Moravě? Hej, to je kluk. On ztratil balón. A pak se do Mixka rovnou. Kamelář? Intrigář. Tyhle muzikant se rozběhnul, to jsem viděl poprvé. Dobře pospá.
dáme, ne? Říkám, vole, to je do piče, já nemám ten nálad. Ty jsi na ten stav, hlavně. Začal ten pičovat. Začal ten Jasná. Za přístavy, za lodě. To je kravěcovali, blbá. Potraté! Hej, leží ti hráč! Ten tam přijel na saních. Po změnu. Dobře, pospo! Pojď! Pojď! Jeď! Co to zvládá? Ty mu to klidně zvládí na píče, ale... že Kristo! To stihneš ještě na koho? No! No! Jako mě zalepit, ty vole. Měl rozdělovat, ty vole. To je důl, že? Jo. Harčo, můžeš se taky zase našeho handlík. Jo? Zase? Blbe. Tak se jdu vlastně nějakou zapomínat. Blbe, jdem to dost. Kdo? Myslíš, že jako doma se taky netrefuje vždycky, že třeba do ucha? Jdem ty hláš, ale... Ty vole. Abych byl to třetí brokovnici, vole. Třetí brokovnici prostě a podle toho borce za tím. Co to takovou slovo je? To byl nasraný, vole. Thank you.
Ale tak. Aby to tak ještě smrdělo. Si nechal vozit pižmoš prostě. Aby se tam cítil jak doma. To vás je kurva jak nemotivované. To vás je. Taky si to myslím. Taky nebyla? Chtěl jsem zablokovat Instagram, jestli to bylo dělat. Golové centr? Já chci akorát dávat. Když bude dávat, tak jsme se tam jim. Oni budou dávat na kopávaný balóny a on tam dá na bekámu na hatu. Ne, dej to na zem. Je! Yeah. Zima? No ale jako... No. Vyskla první penaltu. Je, protože stáli... Stáli ve vápně. A Borec jí říká... Zrzek. Zrozuň! Ty už jsem se jenom posral. Co jsem se posral? Takhle by to bylo to video. Tak...
Kde je ty vole? Ty si utírez, čověče! Čumíš na to? Dobrá neba, to se nesíš. Na to si ji nikdo. Pa mě ti to má. Tento bude se karagůzkovat na teď, vole. Nechoď to! Jeden bago, vole, co tě ne? Prosím. Petr Haluza.